Přednášce o Magze a Magde. Takže na začátku si řekneme něco málo o Magde, protože tu většina z vás asi nebude znát. Takže Magva začínala v podstatě v roce 1910 a byly tu nejdřív satirický protijaponský komiksy, stripy jenom v podstatě. Bylo to, protože v roce 1910 Japonsko začalo okupovat Koreu, takže si tam zvedali ego, byly to jenom nacionalistický stripy. Pak po druhé světové válce vyměnili v podstatě proti japonskou za protikomunistickou a pod vlivem Američanů tam začínali kérovat na severní Koreu, takže vyměnili jeden extrém za druhý. Potom byla stříbrná éra, to bylo od roku 53 do roku 61, tam byl rozkvět, tam už nekérovali do nikoho, tam měli svobodu vyjadřování, mohli si tam už teďka kreslit v podstatě, co chtěli. Potom tam byl diktátorský generálský režim, takže to už museli utlumit, protože měli velkou cenzuru a v podstatě v této éře třeba nemohl být na jednom obrázku kluk a holka dohromady, nesměli se kreslit minisukně, nesměli se kreslit žádný mašle u holek, žádný doplňky. A bylo to smutný tenkrát. No. A pak po pádu režimu nastala zlatá éra, která trvá v podstatě doteď. No, ona, tam to je trošku ještě složitější, protože tam měli takový menší útlumy a zase se to zvedalo, ale v podstatě tam ta zlatá éra trvá od toho 79. doteď a už se mají krásně sluníčkově. Pak to všechno se vztahuje od 53. samozřejmě jenom na Jižní Koreu, Severní Koreje, v Koreji tam to mají trošku jinak, tam mají jenom dva druhy Magvy. Ta první je protizápadní, tam je třeba nejznámější křišťálový klíč, tam Američani vyličení jako naprostý idioti a šmejdi a neměli je rádi. Ta druhá je budovatelská. Tam je typický příklad velký generál mocné křídlo. To je typický budovatelský, protože je to o velkém úlu a královna tam byl v té době Kim. No, to je tak furt, ne? Tak Kim, ten byl tenkrát včelí královna a bojovali proti hnusným vosám. A to měli být samozřejmě amíci. Tady máte ukázku z toho generála velkého křídla, mocného křídla, ne to tak nějak. Tady dole vpravo vidíte tu včelí královnu, a že tam vypráví o tom, že vosy na ně agresivně zaútočili, zničili jim všechno a Severní Korea chudinka se tam musí bránit kvůli napadení imperialistickým brokům. Tady jsou kavry z různých dalších mánv. Tady nalevo ten týpek, co střílí, tak ten střílí na Američana. A napravo tam vidíte typickou severokorejskou mánvu pro děti, která tam je samozřejmě budovatelská protiamerická zároveň. A je to hodně vymývácký mozku. Důležitý, tam jsou hlavně rozdíly mezi manvou a mankou. To nevím, kolik z vás četlo nějakou manvu, zvedněte ruce. To jsem ani nečekal. A kolik z vás četlo víc než 10? Míní rukou. A všimli jste si velkých rozdílů? Dobře, tak první rozdíl samozřejmě směr čtení. To je základ, protože manva se čte zleva doprava. Podle toho, jak se píše hangul, teda když se hangul píše horizontálně, tak se to čte zleva doprava, a když se hangul píše vertikálně, tak se to čte zprava doleva, ale většinou se obracejí stránky, takže se to stejně čte zleva doprava.
Druhý velký rozdíl je samozřejmě kresba. Jak jste si asi většina vás všimla, je tam diametrální rozdíl, je to úplně něco jiného než manga. To vám pak ukážu. Třetí velký rozdíl. Psychologie postav. Manga jde hodně do hloubky, co se týče psychologie postav, víc než manga. Má hlubší děj a všechno tohleto. Čtvrtý rozdíl je způsob vydávání, protože v roce třeba 2009 mělo Japonsko asi 300 vydavatelů mangy a Korea jich měla 12, což není mnoho. Takže proto se manga vydává jako webtoon, vydává se na internetu a se vydává ještě kvůli 90. letem, že v 90. letech byla Korea velká internetová velmoc, měli v té době nejrychlejší připojení na světě, 90. let, takže to nebyla žádná sláva, ale od té doby se to vydává na internetu a většina Korejců si myslí, že by manga měla být naprosto zadarmo, že to je jejich kulturní dědictví a že by za to neměli platit stejně jako v Japonsku, ale že by k tomu měli mít volný přístup. Proto taky v 60. letech vznikaly čtenárny manhvy, že si tam mohl člověk přijít posadit a viděl, nebo čet si tam jako v knihovně. Pátý hlavní rozdíl jsou panely. V manze, jelikož se to vydávalo na papír, tak se snažili co nejvíc šetřit místem. Což samozřejmě u internetové manhvy zcela odpadlo, tam se nemuselo šetřit ničím. Takže tam jsou velké mezery mezi panelama. Vám ukážu. Tady nalevo vidíte postavu z Nobles, napravo taky. A tam vidíte úplně, jak se to jinak kreslí. Jsou tam ne tak velký oči, reálnější postava, zvýrazněná hlava. Ty rty by tam měly být taky zvýrazněný, ale není tam tak vidět. A pak jeden taky velký rozdíl je, že manhva hodně kreslí z profilu nebo z různých úhlů, což u mangy není zas tak obvyklý. Takže to vidíte na obrázku u vás napravo. Tam Gump má nějakou alergii. Tady vidíte, jak se to kreslí z profilu, jak jsou zvýrazněny oči, jsou reálnější rty. Ty oči, s tím si dávají Korejci hodně záležet. Na těch rtech taky má reálnější nos a prostě více realistická kresba, která se podobá spíš západní tvorbě než východoasijský. Tady vidíte manhvu z ukázku Tale of God, jak jsou rozložený ty panely, že to tam prostě jde cik-cak, někdy tam mají prostě velký volný prostor, to jsem ještě musel trošku seříznout, aby se mi to sem vůbec vešlo. Tam mezi tím byla trojnásobná mezera a vůbec se s tím nepářou, nešetřili místem, nemuseli vůbec proč. Tady znova další ukázka těch panelů a kam různě tam dávají text, když přemýšlej a to tam dělají často, protože mají hlubší psychologii postav. A nebo prostě jako je v ukázce nalevo, to je jenom ta samotná holka, dají tam jeden obrázek na stránku. A u manhvy to je typický, že jelikož se to vydává na internetu, tak to má formát třeba 800 pixelů a jedou 1000 pixelů dolů. Takže to má typický internetový vydávání a nejsou tam vůbec žádné dvojstránky, protože to prostě na internetu nepotřebujou. Tady to je taková atypická manhva, to je Ares. A to je v japonskějším stylu, není to vybarvený, samozřejmě čte se to furt zleva doprava, ale tady se autor snažil napodobit mangu. Ty se samozřejmě hodně ovlivňovaly, protože Japonci odešli z Koreji ve 45. a v
podstatě až do roku, nebo asi do 80. let, to tam bylo Japonsko tabu. Nesměli skoro ani říct Japonsko, ale pašovali se tam komiksy, něco jako když se k nám pašovalo za normalizaci porno. A, takže mladá generace tam chtěla číst, nechtěli číst jenom korejskou, chtěli číst i jinou tvorbu. A samozřejmě Japonsko bylo nejblíž. A tady další Ares. Je tam vidět, že má trošku větší oči a ne tak výraznou pusu a nos. To je typická manga kresba, tohle nebo typická. Typičtější pro manga než pro manhwa. A je to ještě dobrý, že třeba u manhwy je velmi rozšířený yaoi. To Korejky tam žerou. A už od 90. let tam je velmi rozšířené yaoi a je tam hodně rozšířený romantický manhwy. Těch tam mají velkou hromadu. To tam mají furt nějakou. A teď ještě, jestli manhwa může být v anime. Není to tam tak typický. Anime, oni nemají anime, mají Hanbok Manhwa Animation. To v podstatě v překladu znamená hejbající se manhwa, korejská. Oni nespresují seriály, spíš to dávají do filmů, dávají manhwu, seriály u nich. Oni mají výborný animátory sice, kreslili spousta západních seriálů. I Severní Korea má jedno animační studio. Což teda nevím, co s ním dělají. A dávají hlavně filmy a v podstatě kreslou animovanou manhwu u nich nemají, oni mají dorami. Mají hrané filmy, ty jsou u nich velmi rozšířený, ale jelikož na anime už tam pro nich není není prostor, oni už mají japonský anime u nich, nepotřebují nebo nemají potřebu. Mají ambice, ale nemají potřebu a prostor na trhu pro korejský anime. V roce 2011 bylo asi 120 studií v Jižní Koreji s tím, že zhruba tak 115 z nich dělalo pro Západ a dalších 5 pro Japonskou. Takže oni ani nemají v jakém studiu dělat jejich rozpohybovanou manhwu. A já poprosím pána technika, jestli by tam pustí nějaký korejský videjko. Čuňák nakreslilo v roce 2011. Mělo to premiéru v České republice na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech v roce 2012. Je to trošku násilnický, jak jste si asi všimli. Je to hodně po šikaně na střední škole. A teď mohli jste si všimnout, že typický východoazijský oči měli. Neměli takový ty velký rozjařený animátský oči. Daleko realističtější rty, protože Asiáti tam mají hodně výrazný rty někteří, tak tady to bylo krásně vidět. A mělo to spousta jiných manhwa prvků, reálnější proporce postavy a všechno různě. A já poprosím ještě o druhý video.
Tohle to bylo až trošku jinýho soudku než to první video. Tohle se jmenovalo There She Is, je to pětidílná minisérie, byl to první díl od Sampaxi, to je korejský lidový výtvarník. Před 8 lety to docela způsobilo rozruch na internetu, jestli jste někdo pochytil, asi ne. Tohle to vyhrávalo hodně cen. Celá ta pětidělná série, která byla dokončena snad v roce 2008 nebo 2009, vyhrálo to asi tak 9-10 cen po Koreji i po světě. A i tady byly docela znatelné dva prvky, že měli obličej na tmakách oči, náznak nosu a pusu. Nic jiného. Je to o, jak jste si všimli, o zakázané lásce. Vůbec se tam nemluví, v celé sérii nepadne jediný slovo. A já ještě poprosím o poslední videjko. Můžu to poslední videjko? Thank you.
byl druhý z pěti dílů DSIS, jmenovalo se to Cake Dance. Potom další díly jsem vám bohužel už nestáhnul, mělo to být teda údajně i ve vysoké kvalitě, ale moc to nevypadalo, to se omlouvám. Tam je potom pro tohle to typický, samozřejmě jako u každý matvy nebo u každého smartovského stylu, že tam to je pak hodně do psychologie postav. Takže teď zrovna to tak nevypadalo, ale pak to jde hodně do hloubky, jsou tam i smutný momenty, že jsem skoro i slzu uronil. A teď hodně lidí se mě ptalo, proč začít s manfou, protože hodně lidí odpuzovalo už jenom rozložení panelů, že to je všechno barevný, hnusná kresba, blá, blá. Takže s manvou začít už jenom proto, že má spousta výhod oproti manze. Například to, že je to v té formě webtoonu, to znamená žádní editoři, vydávají si to Korejci na svoje blogy, což znamená, že nemusí dávat vůbec žádnou cenzuru, ale taky to znamená, že třeba 2 měsíce nic nevydají, protože nemusí. Což se stalo teďka nedávno, že v pondělí vyšel snad po 2 měsících nebo po 10 týdnech nový díl Noblesse. Na něj všichni čtenáři čekali jak na smilování. Pak další velká výhoda manby je to, že vůbec teda nemusí šetřit papírem, má detailnější kresbu, ne všem bude vyhovovat, ale pro mě daleko lepší než třeba ty velký oči, já osobně to moc nemusím. A ještě se mě hodně lidí ptalo, jak jsem začal s manvou. Schválně se zeptám, ty vypadáš inteligentně, jak jsi začal s manvou? Já mluvu nečet, pořádně já. Blbej příklad. Zeptáme se třeba... Šáje. Pověz nám něco o tom. Ne, to jsem se k tomu dostal víceméně, takže jsem prolizal zapadlý koutky konohy.cz a tam právě někteří jako debatili prostě nad nějakýma jakože takovýma pro mě neznámýma korejskýma jakýma s divnýma názvama. Říkal, to bude pěkná cepina, jak se spíš se o tom baví on a ještě někdo ostatní, že jo, tak tam byly nějaké postavy takové obskurní pro konožáky znalé. Tak jsem říkal, že se na to podívám, uvidím, o čem to je, prostě, tak jsem to nějak prolizal ten net a musím říct, že jako asi po měsíci jakože intenzivního čtení manhwy a dohánění prostě starších dílů všeho možného a všech titulů pro čítání, tak mám se tak nějak moc už teďka se vůbec skoro nevracím. Děkuju. A teď ještě otázka tak do pléna. Zvedněte ruce, komu vyhovovala víc manhwa kresba než manga, schválně. Vidím asi 5, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Není to mnoho. Není v tom rozdíl. Kdo řekl, že v tom není rozdíl? Je samozřejmě to hodně individuální. Nedá se to srovnávat. Ale dá. Dá se to srovnávat. Máme prostě mangu, má určitý svoje prvky. Samozřejmě manga i manhwa jsou hodně ovlivňovaný společně. Manga ovlivňová manhwu a manhwa mangu. Ale manhwa má typický prostě prvky, velký oči, disproporce postav. Ne, samozřejmě ne, vždycky záleží na autorovi, ale to se u manhwy stává občas. Ale rozhodně to tam není tak častý. Ještě máš něco? Já tím můžu vyjmenovat dalších 300, že jo, ale... No, asi ne. Tak počítáme.
Samozřejmě, jo? Jo? Liší se to hodně od autora, ale... Beru. Samozřejmě autor každej má svůj vlastní styl, ale jsou tam ty určitý prvky u manhvy i u mangy a jsou tam hodně rozdílný prvky. Ano. Ještě máš nějaký námitky? Jak se že v podstatě k tomu tý mangle si řekl, že v podstatě jako jediný rozdíl ve formátu třeba je to, že vydávají hodně na webu a nerozdělují to na stránky. Ale třeba jako nějaký, jestli mají jiný flow prostě panelů, jestli jako mají nějaký vyslovený komiksový triky, který by Japonci neměli, nebo nějaký prvky stylizace, nebo ikonografie, jak se tomu říká v komikse, že prostě jako japonský tepající žíly na spánku, po případě srdcičky a podobně, jestli má něco podobného, protože to jsou jako prvky, které jsou typické pro národy, pro různý jako opravdu styly nebo něco takového. A jako proto není typická kresba, nebo je častá, je prostě jako obvyklá nějaká stylizace, ale není to prostě daný, jo. Dobře, takže... Ano, kolik mang si viděl kompletně celý barevně? Je? Jednu, a kterou zrovna třeba? Dobře. U mangy je typický to, že když jsou postavy naštvaný, co bych musel mít obrázek, když jsou postavy naštvaný, tak skloní trošku hlavu a v podstatě tam nejsou vidět oči, jsou tam jenom určitý šmouhy. To v mance není zas tak častý. Pro manhu je ještě typický to, že se hodně kreslí z profilu v obličeje. Taky se to kreslí v mance, ale není to tak častý. Není. Je tam spousta rozdílných prvků, už barva, rozdělení panelů. Jako vysloveně něco, že by se to odlišovalo, to tam ani není. Protože, říkal jsem, hodně se to ovlivňovalo a nebyl tam žádný vysloveně větší rozdíl, jestli čekáte, že manhva tam budou eunuchové, nevím, nejsou. No, jsou někde. Viděl jsem přece, ale... A není tam tolik fanservisů. Je to samozřejmě taky hodně od autora, ale v manhvě... Nesouvisí třeba absence fanservisu s tím, že v Koreji je zakázaná pornografie. Souvisí. Ale fanservis nemáš porno. Tak v Koreji, když řeknete manhva, tak to znamená komiks všeobecně. Jedno, jestli to je Superman, nebo Naruto, nebo One Piece. Prostě pro ně je všechno manhva. Pro nás, západňáky, je manhva vysloveně jenom korejský komiks, ale jo, je to anime bez cecků. Má ještě někdo nějaký dotaz? Jsou nějaký český překladatelský skupiny, co překládají jenom manhvu? Český překladatelský skupiny nejsou, musíte to číst anglicky, kdo umí korejsky, má výhodu. Je
ale teď jsem viděl, že se snad nějaká zakládala, budou překládat Nobles a Tower of God. Když se překládal Ares, skončili asi po 4 stránkách. Česká překladatelská skupina. Tak jo? Je to možný, nějaký výjimky se najdou úplně vždycky a u všeho. Ale teď se sdružují. Ještě furt. Ale teď se sdružují anglický překladatelé oficiálně na jedné stránce, je to naver.comic.com origin, něco takového. A jelikož tam samozřejmě v té mangě nemají oficiální překladatele, nebo oficiální, ono tam je volně k dispozici, jelikož je to na tom internetu, je to ve formě webtoonu, takže se za to neplatí. Může si to překládat, kdo chce, v podstatě žádný autorský práva, no, jsou tam, ale ne tak tvrdý jako v manze. A teďka se sdružují anglický překladatelé a bude to organizovanější, bude jednotný překlad, protože takhle skoro každou kapitolu překládá někdo jiný, každý jméno zní úplně jinak a je to humus. Takže teďka se sdružují a budou i český překlady, zakládali se 3 skupiny se zakládaly, co jsem teďka viděl se předevčírem. Ještě někdo něco? Tak já vám děkuju a jdem si zapálit, ne?